Tak jo. Takže vás tu vítám všechny na zadávání druhého úkolu z pokročilého C++. Jinak deadline na první úkol, pokud vím správně, tak je dneska do půlnoci, tak pokud jste ho ještě nestihli, tak klidně se odpojte a koukněte se na to video později. Takže o čem to bude? Vlastně to bude o tom, že máte za úkol vytvořit grafovou databázi. A nějaký jako úvod stručný, teda co je to vlastně graf, tak doufám, že to všichni víte. Vlastně měli vám to ukázat jako na nějaký kombinatorice, nebo minimálně na prostě v prváku jste se to měli dozvědět. Myslí se tím vlastně taková ta matematická struktura, takže graf. No a za úkol pro vás bude teda vytvořit nějakou databázi, která umí ukládat vrcholy a hrany. Nějaké jako upřesnění toho, jak ta databáze teda má vypadat, tak je, že má být sloupcová, co znamená, že je sloupcová, k tomu se dostanu později. Potom druhá věc je, že by měla mít statické schéma. To znamená, že to schéma pro tu databázi bude předáno jako templateový parametr. A to bude vlastně jediný, co tam bude jakoby templateovaný nebo statický, a zbytek, to znamená nahrávání dat, co tam bude pro, co bude dělat klasicky. To znamená, že tam bude jako zaběhu, se tam budou normálně moc jako přidávat data. Takže to bude taková jakoby kombinace, co můžete všimnout, že vlastně klasické jako grafové databáze, když si kouknete, jak to funguje, tak ty mají vlastně ono, ta použitelnost toho, že to schéma je statické, jako v praxi není úplně nebo jako použitelný, protože většinou typicky chcete mít prostě to schéma, možnost mít různý, pro různý lidi se hodí různý schéma, takže jako v praxi tohle se moc nevyužívá, na druhou stranu zase aspoň si zkusíte, jak se pracuje s templatem, což je vlastně cílem tohohle úkolu, nebo abyste si pohráli vlastně hodně s templatem a dalšíma případně věcma. Tak to je tohle. Jinak, tak já začnu vlastně tím, jaký je rozdíl mezi sloupcovým a řádkovým úložištěm nebo databáze. Dnešní databáze, vlastně pokud chtějí být, nebo většina dnešních databází, tak používají sloupcové úložiště, nebo nějaký jako mix mezi sloupcovým a řádkovým úložištěm. Jak vypadá, když to chci klasicky, že bych chtěl ukládat něco po řádcích, tak jak to udělám, je... Představte si, že máte nějakou strukturu, kterou chcete ukládat, tak typicky, co uděláte, je, že vezmete nějaký vektor těchto struktur a začnete je tam ukládat. To můžete vidět zde na pravé straně, že vlastně, když jako vytvořím vektor nějakých struktur, které jsou jako 3D body, tak takhle nějak to vypadá, jakože ten vektor jsou nějaké jako struktury 1, 2, 3. A co je důležité se kouknout, vlastně, jak to vypadá v paměti, je nějak takhle. Jo? Pokud ta struktura, jasně něco udělá překladač, je, že tam vloží nějaké jako zarovnání, aby to bylo hezky zarovnaný, aby to prostě nevycházelo třeba lichý čísla, ale jinak v té paměti to vlastně bude takhle za sebou. Tak takhle vypadá jako řádkové úložiště. Pokud to začnete ukládat po sloupcích, tak jak to funguje, je, že vy místo toho, abyste si udělali jednu strukturu a tu ukládali do pole, tak vy to vlastně jakoby otočíte. To znamená, že tu strukturu rozdělíte na jednotlivé komponenty, to znamená, ale v předchozím případě jsme měli 3 body, x, y, z. Tak v tomto případě uděláme vektor složek pro x, vektor y a vektor z. No, vlastně vpravo můžete vidět, jak to zhruba vypadá. Jo, takhle. Jakože sloupce jsou vlastně x, y, z. A tady dole vlastně můžete vidět, jak vypadá paměť. Jo? Všimněte si toho rozdílu, že vlastně paměti, co mi leží za sebou, jsou x, y a z. Jo? A teď z tohohle vlastně, nebo proč zvolit jedno úložiště oproti tomu druhému a jaká je vlastně výhoda toho, když to ukládám po sloupcích anebo po řádkách. Tak toho si vlastně, že když si to srovnáte, tu paměť tady a tady, tak vlastně z toho, pokud už znáte nějaký jako principy, jak fungují počítače dole, někde na hardwareové úrovni,
Tak vlastně z toho už se dá vlastně odvodit, jaký jsou výhody nebo nevýhody. Jednak jednu už jsem zmínil. Tady, v tomhle případě, pokud ta struktura, že jo, nějak jako její velikost je nějaká jako divná, tak ten překladač tam vloží nějaké jako zarovnání, což ale nutně není na škodu. Ale to znamená, že třeba tady můžete přicházet jako o jako přicházet třeba o nějaký jako 1 byte nebo 2 byty, nějaký jako ve velikosti. Jo? Tím, že tam překladač vloží nějaký jako, no tam vloží nuly nebo něčem takovým. Jo? Tak to je jakoby první věc. Druhá, a to není ta důležitá věc. To, vlastně ta důležitá věc je to, jak funguje paměť a speciálně nějaké jako cache a cache liney. Jo? Můžete vlastně, pokud si vzpomínáte, nebo pokud jste někdy už o tom slyšeli, tak vlastně paměť, když se načítá, tak se načítá z cache ideálně a taková jakoby jednotka té granularity nebo v té paměti, tak nejmenší jednotka té paměti, která se načítá najednou, je cache linea. Typicky vlastně velikost cache liney je nějakých 64 bytů na klasických počítačích. To znamená, že vy když budete číst nějaký element, řekněme v tomhle případě budete číst jedničku, tak co se stane? Pokud ta adresa ještě není v cache, tak se tam prostě cache prostě vydá signál do nějaké jako ramky, aby se načetla tahle ta adresa. To se tam děje někde na pozadí a vy vlastně dostanete do paměti celou tu cache lineu, kde je uložená tahleta adresa té jedničky. V tomhletom případě, jelikož jsem říkal, že velikost cache line je 64, tak jelikož jsou to inty, které mají velikost nějakých jako 4 byty, to znamená, že se mi tam vejde nějakých 16 čísel. To znamená, že společně s tou jedničkou, jakmile já šahnu nebo přečtu si tu jedničku, se stane, tak mně se naraz do paměti uloží celých dalších 16 čísel. Společně s tímhle. No a tady vlastně můžete vidět nebo odvodit si z toho, jaká je teda výhoda jednotlivých uložišť. To je to, že pokud byste třeba věděli, že budete vždycky přistupovat na všechny ty elementy, a tady je důležité jako říct, jako ty všechny elementy například v té struktuře, budete to procházet po jedno, tak se vám asi vyplatí to ukládat takhle po řádcích. Jo? Jelikož když načtete tu jedničku, tak se vám tam automaticky načte 2, 3, 4 a tak dále a tak dále a tak dále. Jenže typicky v databázích, pokud jste někdy viděli databáze, tak jak to funguje, tak tam máte vlastně nějaký jako sloupce, který odpovídají nějakým jako vlastnostem. Jo, můžete si v databázi představit, že tam máte prostě sloupec, který odpovídá jménu, který odpovídá věku, který odpovídá dalším věcem. A typicky, co chcete dělat, nebo typická věc, co děláte s databázem a prostě v těch sloupcích, je, že prostě skenujete ten celý sloupec. To znamená, že procházíte jeden samostatný sloupec. A typicky vy chcete číst jenom data z toho jednoho sloupce a už se nestaráte o ty další sloupce. Což znamená, že v tomhletom případě je mnohem výhodnější, a to je taky ten důvod, proč ty databáze vlastně dělají, je výhodnější ukládat si to po sloupcích. Jelikož pokud víte, že budete číst prostě sloupec, například typicky, dobře, chcete najít v databázi jméno nebo uživatele se jménem Karel. Tak co uděláte? Budete skenovat sloupec jmén a budete tam hledat jméno Karel. Takže typicky, co to bude znamenat, je, najdete sloupec, ve kterém jsou uloženy ty jména a ten skenujete od jedničky, od prvního rekordu až do posledního a hledáte tam ten záznam Karel. To znamená, že v tomhletom případě nechcete na cache lineu, chcete do cache, nebo chcete mít v cache vlastně uložené jenom jakoby ten jeden sloupec. A vás nezajímá už, co je v těch dalších sloupcích. Takže zbytečně, tady s tím prvním přístupem vlastně načítáte do paměti nějaký jako bordel, který vás už jako vůbec nezajímá. Takže proto chcete vlastně použít tenhle ten první přístup. A to je taky jeden z důvodů, proč teda vy si budete zkoušet, nebo vy si zkusíte naprogramovat columnar storage, to znamená, jak se to dělá jakoby po sloupcích. Ono totiž, pokud se, proč to všichni dělají, nebo proč se to typicky, nebo proč se to většinou učí jako pořádcích, je to, že je to strašně jednoduchý. Prostě si vytvoříte nějakou strukturu, hodíte to do vektoru a jste hotovi. Tady v tom případě je s tím drobet víc práce.
Jinak, pokud by to někoho zajímalo, tak vlastně i to má vlastní název. Jednomu přístupu se říká vlastně struct of arrays, což je ten sloupcový přístup. A druhému způsobu se říká array of struct, což je vlastně ten klasický řádkový přístup. Jak je článek na Wikipedii, tak se ještě na to můžete kouknout. Jinak, proč se to ještě jako vyplatí, je, nebo pokud jste někdy slyšeli, tak počítače, jelikož se snaží zrychlovat, a ono to není jako tak jednoduchý už v dnešní době, nestačí jenom zvyšovat frekvence, protože ta už dosáhla nějaký jako vlastní, nějaký jako strop, dejme tomu možná, což znamená, že se přidává jako další, výrobci procesorů přidávají další instrukce. A jedna z možností bylo přidat SIMD instrukce, což jsou speciální instrukce, které vám provedou víc operací najednou. Takže typicky, co to umí, je, že to jsou, typicky, co to umí, jsou nějaké jako vektorové operace. Na podobném principu vlastně fungují i nějaké jako grafické karty, kde pokud jste se s tím někdy setkali, tak tam jsou nějaké, typicky procesory mají třeba velikost těch vektorů, jsou nějaké jako čtyři jednotky nebo osm. U grafických karet je to mnohem víc. Ale k čemu je to dobrý, je, že vy, vlastně, když máte ty SIMD operace, nebo případně nebo vektorové operace, tak co děláte, když pokud budete procházet nějaký vektory a budete hledat, tak tady v tom úložišti, pokud budete mít sloupcové úložiště, tak se vám tím bude mnohem líp procházet, protože vy si můžete představit, že vlastně budete mít každý ten jednotlivý element toho vektoru bude vlastně odpovídat třeba jednomu tomu sloupci například. A navíc, že jo, další věc, prostě u těch SIMD operací taky potřebujete, aby všechno to úložiště bylo hezky zarovnané, což se vám, jak jsem vysvětloval tady, se vám může stát, že ten překladač vám to nezarovná. Nebo on vám to zarovná, ale hodí vám tam nějaký špatný věci. Takže vlastně jeden z důležitých důvodů, proč jít jako do sloupcového úložiště. Takže to budete mít vlastně vy za úkol, dělat jakoby grafovou databázi, ale který bude používat sloupcové úložiště. Já už jsem se vlastně dostal k tomu, teda, jak ta samotná grafová databáze má vypadat. Nevím, jestli pokud k tomu máte nějaké otázky. Pokud máte nějaké otázky, tak klidně to napište do chatu, já na to odpovím, nebo klidně vykřikněte, to je asi jedno, tam posloucháte, takže vás uslyším. Každopádně, jak jsem zmiňoval, tak ta grafová databáze má vlastně dvě důležité věci. Jednak musí být sloupcová, a pokud nebude sloupcová, tak za to nebudou asi žádné body, pravděpodobně. A druhá věc je, že to schéma musí brát staticky. To znamená jako pomocí templateového parametru. A jak to teda jako vypadá? Jo. Vy budete mít nadefinovanou nějakou jako strukturu, která se jmenuje Graph Schema, která má k dispozici čtyři typy. Jo. Dva typy se věnují vrcholům, dva typy se věnují hranám. A teď, vy vlastně co v tom schéma budete chtít nadefinovat je, jednak jakýho typu je identifikátor pro ty vrcholy, jednak jakýho typu je identifikátor pro ty hrany a pak jaký jsou vlastnosti na těch vrcholech a hranách. A k tomu slouží vlastně tyhle ty čtyři typy. První vám definuje user ID, vám definuje ten typ toho identifikátoru a property type vám definuje, jaký všechny property vlastnosti tam jsou. Jak to vypadá vlastně na příkladu, když si vezmeme nějaký takovýhle maličký graf, jo, tak vy si můžete představit, že tady ten graf má vlastně dva vrcholy a jednu hranu. Tady si můžete všimnout, že v tomto případě já budu mít, že každý vrchol má identifikátor, který je typu string. Jo, můžete vidět, že V1 má identifikátor Thomas, V4 má identifikátor a je to Carlos. Můžete si všimnout, že každý z těch vrcholů má dvě properties, dvě vlastnosti. Už se neříká, o co se nemusíte starat, nebudete muset starat, je o to, já nevím, co ty vlastnosti popisují, což typicky v grafových databázích máte. Tady to není potřeba. Takže tady si můžete všimnout, že každý z těch vrcholů má dvě vlastnosti.
První je typu int, druhá je typu double. A to samé vlastně platí pro tu hranu. Taky hrana má nějakou jako, nějaký jako identifikátor a pak má nějaké vlastnosti. Jak tohle zadat? Tak to, ten identifikátor tak je jeden typ u obou dvou věcí. Jo? Ty typy jsou jednoduchý typy, co znáte, to znamená int, double, float, případně, že to je z těch složitějších typů, nebo to může být maximálně string. No, to znamená, že chcete podporovat int, double, float, boolean, char a pak string. Ono vlastně jde o to, že jelikož vy to budete pravděpodobně muset dělat pomocí templateu, tak pokud to napíšete dobře, tak vám to vlastně bude fungovat i s čímkoliv jiným složitějším, i třeba s vektorem stringu nebo s čímkoliv takovým. Ale pro vaše testování a pro moje testování vlastně ten typ bude jenom jeden. No a pak si můžete všimnout, že jelikož property můžou mít více vlastností, jak vrchol, tak i hrana, tak to se zadávají pomocí tuplu. No, to znamená, že vy zadáte do tuplu, zadáte všechny typy, jaký jsou ty vlastnosti. No, samozřejmě tady v tom tuplu se může vyskytovat více typů, logicky, a samozřejmě i nějaký typ se tam může opakovat víckrát. To znamená, že to klidně může být, že na prvním a třetím místě může být int, jo, nic nejde. Vlastně tuple je jenom generalizace, pokud jste o tom někde slyšeli, jenom nějakého std pair. To znamená, že je to nějaká entice. Jo. Jinak v případě toho tuplu, tak záleží na pořadí. Jo. Toho taky budeme využívat, nebo co pak bude potřeba je nejen že ho zapisovat do té databáze, ale i z ní umět číst. Jo? Takže takhle vypadá vlastně schéma té databáze. Je to vlastně jednoduchý strašně. Znamená, že vy máte nějaký jako typ nějakého identifikátoru, který může být libovolný. Pak máte tuple, který obsahuje typy a ty můžou být libovolný. Zase úplně platí pro to stejné omezení, jako bylo předtím. To znamená, jsou to vlastně jednoduchý typy. To znamená integer, float, maximálně string. Ale zase, jelikož to budete dělat pomocí templateů, tak pokud tam neuděláte nějakou jako extra chybu, tak by to mělo fungovat pro cokoliv. Takže to je, takhle vypadá to schéma. No a jak to schéma bude používaný, je, vy si potom v Recodexu, nebo i na stránky jsem to asi nedal, ale do Recodexu jsem teda uložil soubor GraphDB, který už má předpřipravený nějaký jako zhruba APIčko, kde jsou zobrazený všechny ty typy, které byste měli naimplementovat a všechny funkce, které byste měli naimplementovat. A jinak tady ten soubor, tomu se pak dostanu, ale tenhle ten soubor vlastně budete i odevzdávat, plus i nějaký jako vaše přiložení, ale tohle je vlastně hlavní soubor, takže minimálně tenhle byste měli odevzdat, plus samozřejmě do něj můžete inkludovat nějaký jako další jiný. Jo, je to odokumentovaný, to znamená, že všechny ty funkce a typy, pokud byste nebyli dneska na přednášce, tak vlastně byste mělo by být dostatečný prostě z toho dokumentovaného APIčka a vám být jasný, co ty funkce mají dělat. Každopádně já to projdu všechno v rychlosti. A, dobře, takže tenhle ten soubor vlastně obsahuje třídu GraphDB, jak můžete vidět, a to je templateovaná třída, která bere jako ten template parametr, bere to graph schema. A o čem vlastně tady ten úkol je? Je o tom, že vy si šikovně musíte, že jo, přečíst ty typy tady z toho schéma a pak budete mít k dispozici funkce, které budou pracovat s těmahle typama. Tak řeknu. Jinak k dispozici ta databáze má vlastně nějaké jako funkce, které pracují s vrcholama, které pracují s hranama a taky jsou tam zase nějaké jako předpřipravené typy. Tak já se vrhnu na ty funkce, které pracují s vrcholama, tak ty jsou vlastně tři, nebo svým způsobem dvě, a to je, že máte tam funkci, která umí přidávat vrcholy a funkci, která umí vrátit všechny vrcholy, které jsou uloženy v databázi. No, jak ta funkce na to přidávání těch vrcholů vypadá, tak to vypadá následovně. Můžete si všimnout, že vlastně bere jako parametr, bere jako R value, vlastně toho typu, tady je důležitý, jo, všechny ty funkce, vlastně když pracujou, tak pokud ten typ šel rozeznat z toho schématu, který byl zadaný, tak byste ho měli použít. Vlastně i jako musíte použít.
To znamená, že vy můžete, tady máte funkci na přidání vrcholu a ta funkce jako argument bere teda to, ten identifikátor toho nově vytvořeného vrcholu. To znamená, že pokud si vzpomínáte na ten příklad, tak já jsem říkal, že ty vrcholy mají nějaký identifikátory, v tom případě to byly stringy. Takže pokud já ve schématu zadám, že vertex user ID je typu string, to znamená, že tady ta funkce bude umět přidávat vrcholy a jediný argument, který to bude umět přijímat, budou stringy. Jo? Důležitý je, aby ta funkce neuměla přidávat jako vrcholy s jiným typem toho IDčka. Jo? Proto je tam vlastně to statický schéma. To znamená, že pomocí těch templateů, pomocí těch typů, co si načtete z toho templateu, tak byste měli být schopni vygenerovat vlastně ty typy správně a vůbec, pokud ten, řeknu příklad, pokud ten identifikátor je typu string, tak vůbec by tam neměla být funkce typu addVertex, která bude brát inty. No, protože jednoduše vlastně ten typ je typu string, takže ten překladač by za vás to měl vygenerovat. Jo? No a dobře, máme dvě funkce, které přidávají teda vrcholy, jak jsem říkal. První bere jenom ten identifikátor toho vrcholu, což je podle toho daného schématu. A druhá funkce bere identifikátor toho vrcholu a potom vlastnosti těch properties. Co jsem neřekl u té první funkce je, že ona by default, jako defaultně vytvoří také properties pro ten vrchol, protože každý vrchol prostě musí mít nějaké vlastnosti nebo properties, když to tak bylo definované ve schématu. A jelikož ta první funkce nezadává, jaký hodnoty měly, tak ta funkce vytvoří vlastnosti s defaultníma hodnotama. To znamená, že pro inty to budou nuly, pro stringy to bude empty string, jako prázdný string a tak dále. V případě, že byste chtěli teda vytvořit vrchol, který bude mít vaše dané IDčko a nějaké jako vlastnosti, tak použijete druhou funkci. Jinak u téhle druhé funkce, tak můžete se spolehnout na to, nebo je to o tom, že vlastně musí tam být zadaný ty vlastnosti všechny. To znamená, že pokud jsem řekl, že vlastnosti jsou typu int, double string, tak se můžete zase spolehnout, že tady dostanete všechny ty typy. To znamená, že tady musí se objevit int, double a string. Samozřejmě je tam možná konverze. Typicky, jak to chcete asi udělat, je pomocí nějakého jako variadic templates v tomto případě. A třetí funkce, teda, kterou máte naimplementovat, je logicky funkce, která vám vrací iterátory na všechny vrcholy v databázi. Jo, takže máme dvě funkce, které umí jako přidávat ty vrcholy a teď je chceme jako umět číst. Tak tomu slouží ta funkce getVertices. A ta vrací dvojici, vlastně to návratový typ je dvojice vertex iterátorů a ty iterátory jsou typicky, jak je znáte, třeba z STL, to znamená, je to begin a end iterátor. To znamená iterátor, který ukazuje na začátek a za poslední element. Jinak všechny iterátory, a to budu ještě zmiňovat na konci, ale všechny iterátory jsou typu output iterátor. To znamená, že pro ně, co budete chtít, je naimplementovat nějaký jako increment. Prostě, co pro ně budete chtít naimplementovat, je to, aby šli vložit do for cyklu. Do takového toho nejjednoduššího for cyklu. To znamená, že budete inkrementovat o jedničku a číst hodnotu z toho iterátoru. Tak o to tam jde. Vlastně tohle je vlastně víceméně nejjednodušší iterátor, který můžete naimplementovat. Jo. Skočila mě teď nějaký otázka. Takže druhá varianta addVertex je šablona s typovým parametrem props. Jo, bude to, ta druhá varianta bude to na vás, jak to uděláte do templateu, kdy ten varidický template bude typu, bude to varidický typ, variadický template typ props. Tady v tom případě to asi jako žádný template nebudete potřebovat, nebo neměli byste potřebovat, tady v tom případě to bude prostě template
props, tři tečky, bla, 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 bla. Jo. A první prostě používá u atributu defaultní konstruktory, nebo si uživatel má nastavit defaultní hodnoty. Ne, tohle používá defaultně defaultní hodnoty. To znamená, buď máte možnost zavolat funkci, která nastavuje ty hodnoty, a pokud ji nezavoláte, tak to tam defaultně vytvoří ty elementy s defaultníma hodnotama. Jak vytvořit elementy s defaultníma hodnotama, pokud máte vlastně nějaký jako templatey, tak typicky, jak se teda uděje, že pokud máte třeba templateový argument T, tak jenom zavoláte T a závorky a to vám vytvoří defaultní hodnoty pro ten element. Funguje to i pro inty třeba, takovýhle věci. Případně typicky, co tam chcete použít, protože tam budete asi mít nějaký jako pole, že jo? Takže pokud třeba zavoláte nějaký jako vektor a zavoláte tam emplace, tak pokud ho zavoláte bez argumentu, tak vám to zavolá defaultní konstruktor na ten typ. Takže tak. Jinak ty defaultní hodnoty jsou, takže buď takhle to můžete vytvořit, nebo tam prostě můžete narovat defaultní hodnoty, které jsou jako to, co byste předpokládali. To znamená, u intu jsou to nuly, u stringu jsou to, je to prázdný string, u floatu je to 0,0, boolean, ten je tricky, to je false. Jo, jinak vlastně, když se kouknete potom, já to ještě možná i ukážu, ale pokud se kouknete teda do toho GraphDB headeru, tak tam i uvidíte, já myslím, že jsem jako nema, já jsem smazal jenom ty těla těch funkcí, ale to, jak jsem já to implementoval, jakože třeba uvidíte, že pokud to je templatovaná funkce, tak vlastně uvidíte, jak vypadá. Jo. Jde o to, že jak vypadají testy, nebo jde o to, aby ty testy šly skompilovat a něco dělali. Jo. Ale co chci říct, že ty testy jsou napsané tak, že vlastně pokud byste třeba chtěli z nějakého důvodu vytvořit funkci, která vypadá jako advertex a tady místo rValue bude brát const referenci, tak to taky bude fungovat. Jo, vlastně, že až do takový jako, dobře, netestujeme tam až takový jako podrobnosti pomocí nějakých jako traitů, jestli jste tam teda použili rValue referenci nebo jenom const referenci, co netestuje, ale prostě jde o to, aby to jako šlo skompilovat a šlo zavolat. Takže v tomhle tom je to flexibilní. A plus teda, jak říkám, dobře, v případě toho druhého asi budete chtít použít veridický interplay. A vlastně pokud se kouknete do toho headeru GraphDB, tak tam i uvidíte, jak jsem to jako implementoval já. A já jsem nepromazával jsem třeba to, jakoby takové, smazal jsem prostě u toho jenom těla, ale nechával jsem tam tu hlavičku a nechal jsem tam tu hlavičku i s templatem. Takže to třeba uvidíte, co jsem jako implementoval pomocí veridických templateů a co jsem implementoval jako sám podle sebe. Ale samozřejmě to neznamená, že to musíte dělat stejně. No, jak říkám, pokud vám někde přijde, že tam prostě místo rvelu chcete použít const referenci, je to v pohodě. Jenom si pak musíte dát pozor, že ty testy budou fungovat. A spíš se vám stane to, že pokud to uděláte něco jiného, spíš půjde o to, že vám to vůbec nepůjde skompilovat. OK. Tak jestli nejsou nějaký dotazy další, tak já přeskočím k těm funkcím, které jsou jako na hranách. A ty jsou vlastně strašně podobné. No, zase máme jako dvě funkce, které přidávají hrany. Ty funkce vypadají úplně stejně. Nebo strašně podobně těm, co už jste viděli na těch vrcholech. A pak je tam jedna čtecí funkce. To znamená, máme dvě funkce na přidávání hran. Zase ta hrana bere uživatelský identifikátor toho zadaného typu podle toho schématu, že to je důležitý. A pak teda, protože je to hrana, tak to musí jít mezi nějakýma vrcholama. Jo? To znamená, že tam musím zadat ty vrcholy. Ještě se mluvám, vlastně co jsem neřekl a co jsem měl zdůraznit, je, že si můžete všimnout, že ty první dvě funkce nejsou typu nevrací, jako že vrací nějaký typ, jo? Že nejsou typu void, ale že vrací typ vertex T. A co je ten typ? Co je ten vertex, to je vlastně nějaký váš typ, což tu může být vlastně cokoliv, ale ten typ by měl reprezentovat ten vrchol. Jo? Nejčastěji to bude nějaká, asi by to měla být nějaká třída, protože by to mělo obsahovat, taky to bude mít k dispozici nějaký funkce, k tomu se dostanu později. Takže vlastně ten add vertex by měl vracet nějakou jako třídu, nebo nějakou proxy na třídu, tak se dostanu později, co to je proxy, ale
Měl by vám to vracet nějakou třídu pravděpodobně, která bude mít taky nějaké vlastnosti a taky nějaké funkci na sobě. A právě tady se vám bude hodit to, že když vytvoříte vrchol, tak vám to vrátí nějaké jako třídu nebo nějaký jako identifikátor. A právě tenhle ten identifikátor budete moct použít, když budete vytvářet tu hranu. A to znamená, že když vytváříte hranu, tak ji musíte dát nějaký identifikátor zase podle toho schématu a pak tam vložíte dva vrcholy, mezi kterými se má vytvořit hrana. Jinak hrany jsou orientované, to znamená, že první vrchol je zdrojový vrchol, druhý vrchol je ten, kam to má jít, ta hrana. No, tak to je zase, jo, a zase to vrací nějakou jako třídu nebo nějaký váš typ, který reprezentuje hrany tentokrát. No, já se zase k tomu dostanu, co ta třída všechno musí umět, nebo co ten typ by měl umět později. Jinak tak to je ta první funkce, ta druhá funkce vlastně funguje obdobně s tím rozdílem, že tam můžete zase nadefinovat vlastnosti těch vlastností nebo těch properties té hrany. Jo. Ta první funkce zase vytváří jako defaultní hodnoty těch vlastností. Ta druhá funkce tam vytváří dané hodnoty. Zase platí pro ní to samé omezení jako v případě vrcholů. To znamená, že musí tam být všechny ty vlastnosti vyjmenované. Pokud tam nejsou vyjmenované, tak by to mělo spadnout. Nebo nemělo by to jít ani zkompilovat. No a třetí funkce, asi obdobně jako u vrcholů, jo. Taká je otázka. Proč jsou v první funkci at edge const reference a v druhé ne? Jo, tím jsem chtěl, jo, to je přesně to, co jsem jakoby říkal. Jo, já jsem to totiž jednak z té druhé funkce, já jsem to umazal, protože jsem měl problém, aby se mi to vyšlo na slajdy jako hezky, s velkou velikostí, tak to je první důvod, proč to tam schází, vlastně const. Druhý důvod je vlastně, že u toho APIčka to bývá většinou jedno, jakože API, typicky, když jste třeba někde koukáte, tak tam vlastně jakože se tam neuvádí, jestli je to const reference, nebo je to prostě přímo hodnota. Třetí důvod je vlastně to, co jsem už zmiňoval u vrcholů, a toto, že to APIčko, když vy ho uděláte, tak vlastně v případě, že tam v jednom případě budou const reference a v tom druhém budou hodnoty, tak ono to půjde skompilovat a bude to fungovat stejně. Jo, pokud si to uvědomíte. Zase do takovéhle hloubky my netestujeme. A dobře, jakože netestujeme to, a takže to znamená, že jakože to půjde skompilovat a všechno. Ale správně byste teda, jde o to, dobře, ideálně byste asi měli použít const reference, pokud ten typ není nějak jako strašně malý. Že pak jako možná zbytečně mrháte tím, že nějakou jako, tím, že ho předáváte jako pointer, místo toho, abyste ho nakopírovali samotný. Každopádně proto, aby to šlo skompilovat, nebo na funkčnost toho programu to nemá vliv. Jenom v tom prvním případě, v případě, že ten vertex je velký, tak ušetříte kopírování. V tom druhém případě vlastně budete kopírovat možná tu třídu, což nemusí být nutně problém. To znamená, vy vlastně, jak jsem říkal, vy se můžete kouknout i potom do toho GraphDB, kde uvidíte ty hlavičky, tak tam uvidíte přímo, jak jsem to třeba jako implementoval já. Což ale neznamená, že byste to neměli měnit. To vůbec ne, klidně to změňte. A právě chci, právě tady jako vidíte to, že ať už tu první funkci naimplementujete s const referencema nebo bez ní, tak to bude fungovat. Takže to je vlastně asi čtvrtý důvod, proč tady takhle jako ukazuju. A pátý důvod je, že jsem teda jako zapomněl to smazat u toho prvního, a to už jsem říkal. Jinak asi jsem skončil u funkce getEdges, která vám vrátí zase opět iterátory na všechny hrany. Jo, zase vám to vrací begin-end iterátor. Ten iterátor je opět typu output iterátor, případně prostě na tom iterátoru tu musíte být schopný spustit for cyklus. Pokud vám tohle tam bude fungovat, tak to je ten správný iterátor typ. Jinak vrací to, můžete si všimnout, že tady je zase jako edge iterátor. Jo. Asi pravděpodobně musíte to udělat pomocí jiného typu,
nejde použít jako stejný iterátor, protože to má vracet něco jiného. Takže těžko to asi uděláte jako přes stejný iterátor, ale což dá rozum. OK, tak to jsou nějaké jako funkce, které má k dispozici ta grafová databáze hlavní, to znamená, máme funkce na načítání, na čtení všech vrcholů, na čtení všech hran, a pak máme funkce na přidávání vrcholů a hran. To jsou takové jako základní věci, co chcete umět. Jinak, ještě vlastně, ono už vám to možná došlo, ale kde se tam teda jako použije ten sloupcový, to sloupcový ukládání. Takže když budete dělat tu grafovou databázi. Tak to, jak tam budete ukládat vrcholy a hrany, to je vlastně jakoby na vás. Jedna z možností, jak to dělat, je vlastně, že budete mít třeba, dobře, jestli si vzpomínáte nějaký ADSka, tak tam bylo je jako spoustu způsobů, jak ukládat vlastně vrcholy a hrany pro grafy. Jeden způsob je, že můžete udělat CSR a TSR a teď tam je prostě pole, a teď nevím, jak se tomu říká česky, pole následníků, nebo klidně si můžete udělat matici na to. Asi v tomhle případě jedno, nebo pro vrcholy a hrany je to jedno, to je na vás, jak to naimplementujete, můžete si vymyslet vaší reprezentaci. Kde ale chceme po vás, abyste použili to sloupcové ukládání, je v případě ukládání těch vlastností. Jo, to znamená, že když víte, že vrchol má vlastnosti, můžete si představit, že třeba první vlastnost je typu string, druhá je typu int, třetí je typu double, tak tyhle ty vlastnosti budou uložené v nějakým jako vektoru a každý ten vektor bude představovat jeden ten sloupec pro všechny ty properties. Pro všechny ty vlastnosti. Jo, to znamená, že všechny první vlastnosti pro všechny vertexy budou uložený v prvním poli. Všechny druhé vlastnosti pro všechny vrcholy budou uložené v druhém poli a tak dále a tak dále a tak dále. Jo? Z toho taky jako vyplývá, že pokud bych vám teda jako měl doporučit, jak si jako zvolit reprezentaci těch vrcholů a hran, tak to asi hodil bych to do pole. Jo? Zvolit, nebo já sám jsem zvolil pole následníků, jak se to jmenuje. To znamená, že máte nějaké jako vrcholy, pak máte indexy na to, odkud kam jsou vlastně hrany pro ten daný vrchol. A pak máte další pole pro ty vlastnosti. Ale tohle je na vás. Jak to budete reprezentovat, je na vás. Jediné omezení teda je, a to, což se tam taky jako testuje v těch testech, je tam jeden assert, který vlastně testuje, jestli ty properties nebo ty vlastnosti těch vrcholů jsou sloupcově. No. Takže jediné omezení je vlastnosti ukládat sloupcově, jak si uložíte samotný vrcholy a hrany na vás. Jo. Tím jsem prošel teda jako všechny funkce, která má ta grafová databáze. Samotná grafová databáze. Pak jsou tam teda k dispozici typy. Jo. Tak ty typy jsou to, co by člověk očekával, to znamená vertex T, který by měl definovat teda typ nějakého toho, jaký ten váš typ vrchol. Pak by to měl být edge T, což je nějaký ten váš typ, který představuje tu hranu. Pak by tam měly být další dva typy, které reprezentují ty iterátory. To je vertex jako iterátor na vrcholy a iterátor na hrany. Tu už jsem zmiňoval. A pak je tady poslední věc, kterou jsem ještě nezmiňoval, a to je neighbor iterátor. K tomu se dostanu vlastně později, ale co, k čemu to bude sloužit je, že vy vlastně, jak jsem zmiňoval, tak vy budete chtít mít nějakou třídu, která reprezentuje ten vrchol. Ten vrchol má nějaké hrany, které z něj odcházejí. A právě v tom apíčku bude existovat funkce, které se můžete zeptat na ty její neighbors. Jo, na ty hrany, na ty odchozí hrany toho daného vrcholu a k tomu bude právě sloužit tady ten iterátor. Tenhle ten iterátor, já ještě okomentuju později, každopádně by měl vracet taky jako hrany. To znamená, je možný, že třeba bude, že to může být stejný iterátor, jako se používá pro ty edge, na vás, jak to naimplementuje. Na druhou stranu tady v tom případě
důležité upozornit na to, že tady vám to má vracet jako všechny hrany, kdežto tady to má vracet všechny hrady, které vedou z daného vrcholu. Takže možná není až tak rozumný třeba používat na to stejný typy iterátorů. No. Jinak, jak už jsem zmiňoval, vy vlastně máte nějaké dva typy, jeden, který reprezentuje hrany a druhý, který reprezentuje vrcholy. A ten typ, který reprezentuje vrcholy, má na sobě taky jako další funkce. Jo? To znamená, a je to zase něco, co byste jako očekávali, je to taková jako minimální podmnožina, co se vlastně na tom dá dělat z těch věcí, co už jsme tam přidávali. To znamená, že toho vrcholu se chcete zeptat na identifikátor. Jo? To by zase mělo vrátit ten správný typ podle toho schématu. A to znamená, že to vrátí string a vrátí vám to třeba Carlos. Už si pamatujete ten příklad. Pak tam máte dvě funkce na čtení vlastností. Jedna funkce se jmenuje getProperties, vám vrátí všechny vlastnosti a vrátí vám to jako ten tuple, který jste používali vlastně v tom schématu, jestli si vzpomínáte. Tak tam jste definovali ty vlastnosti jako tuple. Takže to chcete použít a to chcete vlastně vrátit. To znamená, ty hodnoty budou naplněny v tuplu. Druhá funkce bude umožňovat přístup vlastně k dané property na i tém místě. Jo. Můžete si vzpomenout, že ten tuple vlastně může obsahovat více typů, více vlastností. Jinak, no a já se můžu chtít zeptat přímo na nějakou jako vlastnost. Ty vlastnosti jsou typované nebo počíslované stejně, jako když zavoláte stdget na tuplu. Ta funkce na přístup k danému elementu. Jo, to znamená od nuly. Takže vy můžete zavolat funkci get property, zadáte tam jaký index a bude vám to mělo vrátit danou property, danou vlastnost pro zadaný vrchol. To znamená, tady v tom případě, pokud si vzpomeneme, ukrujeme tady na ten příklad, tak vy na začátku byste zavolali nějaký jako advertex, přidali byste tam Carlose a Tomase, abyste tam přidali i jako tu hranu. Potom máte možnost zavolat ID, což vám vrátí Carlos. Pak můžete zavolat funkci, která vypadá jako getProperties, to vám vrátí tuple, kde bude ta hodnota 30 a 3,14. Pak můžete zavolat i jako funkci getProperty, kde hodíte jako templateovaný parametr buď nulu, a v případě nuly vám to vrátí ten první element, což znamená 30, v případě jedničky vám to vrátí 3,14. Jo. Jinak, když tam máme už jako getry, tak typicky tam chceme udělat i jako setry. Getters a setters, to se říká vlastně jakoby v sadě funkcí, které nastavují případně vrací nějaké hodnoty z nějaký třídy. Jo. Takže obdobně vlastně chceme udělat funkce na nastavování těchto vlastností. Takže jedna z možností, jak nastavit ty vlastnosti, je v konstruktoru, nebo když vytvářím ten vrchol, ale potom můžu i po tom vytvoření toho vrcholu, já samozřejmě můžu ty vlastnosti tak jako měnit. A k tomu slouží právě tyhle ty setry. To znamená set properties. To znamená, jo, set properties nastavuje všechny property najednou. Teď pozor, tady u té funkce, vlastně, nebo pozor, ta funkce vypadá vlastně stejně podobně, jako vypadala u té funkce add vertex. To znamená, že ty property jsou tam vyjmenované, jsou tam prostě daný přímo ty hodnoty, které se mají narvat do toho tuplu, když to tak řeknu. Jo. A co si dá prostě pozor je, že tady vracíte třeba, když vracíte get properties, tak vracíte tuple, když to, když je nastavujete, tak je nastavujete přímo už těma hodnotama. A to znamená, že pokud se tady příklad, pokud tady mám dvě properties, tak když zavolám get properties, tak vám to vrátí tuple, kde bude 30 a 3,14, ale když budu volat set properties, tak tam nebudu dávat tuple do té funkce, ale budu tam dávat přímo ty hodnoty, to znamená 30 až 3,14. Nechceme zbytečně kopírovat tuple, protože vlastně ten tuple je nám už jako k něčemu, jelikož ty data máme uložený po sloupcích, takže vy byste stejně jediné, co byste dělali, je, že byste ty data potřebovali vyžrat zase z toho tuplu. Takže je to zbytečné. No a pak máte možnost nastavit přímo danou specifickou property na i té místě. Jinak,
tady ty typy tak musí sedět zase typicky. Jo? Pokud jste měli ve schématu zadaný, že první typ je typu string, druhý je typu int, tak prostě tady, co vám to zadá, je prostě první musí být typu string, druhý musí být typu int. A maximálně to může být něco, co je jako automaticky implicitně jako možnost mezi sebou konvertovat, ale prostě pokud ten typ má být typu string a vy tam dáte int, tak vám to nepůjde ani zkompilovat. Jo. No a takže to máme jako nějaké gettery, settery na vertexech, na vrcholech. A vlastně ta poslední funkce, která jako vydávala smysl právě v případě grafových databází, je pro daný vertex se zeptat se daného vrcholu na hrany, které z něj jdou. A k tomu slouží funkce edges, a která vám zase opět vrací nějaký jako pár, dvojici typu neighbor iterator a vrací to vlastně začátek a konec těch iterátorů. To znamená zase typicky tyhle ty věci, pokud si vezmete ty iterátory a vytvoříte for cyklus, který používá ty iterátory, tak by vám to mělo fungovat. Zase iterátor by měl být typu output. No. A co ten neighbor iterátor vrací, jsou hrany. No. Logicky. Tak to je třída, to byla třída vertex class. Nebo něco, co představuje vertex class. Jinak pak je třída nebo něco, co představuje hrany. Tak tam si můžete všimnout, že jsou jako prvních pět funkcí je stejných, jako byly u těch hran. A to znamená, chci zase nějaký jako identifikátor, chci mít možnost nastavit properties všechny najednou nebo po jednom a chci mít možnost, dobře, já to ukazuju obráceně. Každopádně chci mít možnost nastavit všechny properties nebo po jednom, jsou tyhle ty dvě funkce, anebo chci mít možnost číst. Buď po jednom, nebo všechny najednou properties. Jinak to logicky, že prostě to má stejný, že tam jsou použity stejné funkce, to něco jako implikuje. Co to implikuje, to nechám na vás, ale asi jako šel bych cestou nejmenšího odporu, to znamená, že když něco jako společného a používá to stejné věci, tak bych možná byl jako hodně línej a něčeho bych, a využil bych toho prostě, jako takový hint drobnej, budu říkat, co to znamená. Ono by vás to stejně asi nejspíš napadlo. Každopádně jsou tam ještě přidané další dvě funkce, na rozdíl teda od těch vrcholů. A to je funkce src a dst. Jedna znamená source, druhá znamená destination. Akorát, že je to zkrácený. A co to má dělat, je zase, když je na té hraně, můžete zavolat funkci src, která vám má vrátit vlastně vrchol, ze kterého ta hrana jde. A dst by mělo vrátit vrchol, do kterého ta hrana vstupuje. Jo? To znamená, zase, když to dám jako tady příklad, když se tady koukneme, to znamená, že když mám tady hranu s IDčkem 1, tak já na ní můžu zavolat jasně get properties, tak dostanu nose. Pokud zavolám get property zobáčku nulu, tak mi to vrátí jenom tenhle string. Pokud zavolám src, tak mi to vrátí vrchol, tady ten, V4. Pokud zavolám dst, tak mi to vrátí vrchol V1. Jinak, co je důležité, vlastně všechny tyhle ty funkce, jednak jako třeba ty edges, tak to vrací jako iterátor na hrany a plus třeba tahle ta věc, tak vrací přímo jakoby ty hrany. Jo. Takže to pomocí toho můžete dělat, je přímo, nebo jeden z testů, vlastně, což všechno byste pak viděli v tom Recodexu, je, že tam je naimplementovaná tu databází nějaké jako prohledávání do šířky. No, to znamená, že jednoduše vlastně vy, co můžete udělat, je typicky říct té databázi, hele, dej mi všechny hrany, což v tomhletom případě bude třeba jako iterátor, který bude obsahovat pouze jednu hranu. Teď vy té hraně se můžete zeptat, hele, kdo je tvůj source, tak teď dostanete jakoby vrchol a vy ten vrchol se klidně můžete zeptat znovu. Hele, jaký je tvoje IDčko, Carlos? Jaký máš outgoing edges? Teď to zase řekne, hele, tady jsou ty moje hrany, co mám, tak dále a tak dále. Jo, tak důležitý, vlastně je to takový jako, jak to říct, propletený, nebo jak to nazvat. Jo, že prostě hrana vám vrátí vrcholy a vrcholy vám můžou vracet hrany, tak dále a tak dále a tak dále. Což je vlastně rozdíl, což je vlastně,
Jo, toho se využívá ve všech grafových databázích. Jo, to je vlastně ta jejich přidaná hodnota oproti nějakým jako klasickým sloupcovým databázím. Že to, abyste tohle dělali vlastně v klasických sloupcových databázích, tak musíte dělat nějaký jako strašně, musíte dělat joiny. Jo, nějaký jako joinovací operace přes nějaký sloupce. Což bývá celkem drahý, pokud ten chain je strašně dlouhý. Jo, v tom právě to je jako jeden z důvodů, proč se třeba vyplatí používat grafový databáze. Jo, tak mimochodem. No a to je vlastně popis, nebo ve zkratce takový popis toho apička. Jinak jako podrobnější popis, jako přímo s doxygenovskou dokumentací, máte popsaný, co jednotlivý ty vlastnosti, co jednotlivý ty argumenty znamenají, co znamená ten return value a tak dále, je už v tom GraphDB headeru. Jinak je to znovu vysvětlené, tak tam je to vysvětlený po druhý a vlastně po třetí. To ještě vysvětlený v Recodexu, tam je to vysvětlený znovu. Takže by to mělo být vysvětlený strašně hodněkrát, co daná funkce má dělat, jaký jsou vlastnosti a tak dále. Pokud by to nebylo jasný z tohohle meetingu, což by mělo doufám být jasný. A jo. Přišla otázka. A ty source a destination vrcholy mají být uložené také sloupcově? Takhle, to je na vás. Jo, zase. Jo, já ještě se dostanu k tomu, jak vlastně jako využít, jak vlastně udělat ty vertexy a hrany. Jo, jak jsem zmiňoval, je na vás ta reprezentace těch vrcholů a hran. Není tam podmínkou, proto to ukládat sloupcově. Jo, jediná podmínka, kdy to chcete dělat sloupcově, je pro ty vlastnosti. To, jak budete definovat vrcholy a hrany, už je na vás. Nedoporučoval bych to dělat asi sloupcově, protože vlastně pokud to uděláte sloupcově, nějak jako mohli byste si vytvořit jako sloupec hran, jakože dobře, budete mít dva sloupce hran a vlastně ta vlastnost mezi nimi to bude dělat něco jako, to bude ta hrana. Jo? Takže vlastně co byste tím pádem vytvořili, je nějaká jako klasická relační databáze, kde byste hledali vlastně, co byste dělali je, vlastně byste tvořili relační klasickou databázi, kde byste to, že někde je source, že někde je hrana, to vlastnost byste hledali pomocí jako nějakých jako joinů nebo vyhledávání. Takže moje doporučení, nedělejte to sloupcově, jestli to chcete udělat sloupcově, je na vás, ale existují různé reprezentace, když tak mrkněte třeba do ADS, jak co vám tam doporučovali. Já sám jsem používal, jak už jsem zmiňoval, pole následníků. Anglicky se to řekne prostě CSR. Až tak si to vygooglete, nebo jak to vypadá. Je to prostě pole následníků, myslím, že máte. To znamená, že máte vrcholy, všechny vrcholy máte uložené v jednom poli. A potom máte druhé pole, které vám vlastně říká, kde začínají hrany pro tenhle vrchol. No a vy taky můžete využít toho, že vlastně když víte, že dva vrcholy jsou vedle sebe, tak tím, že máte jeden pointer na ty začátky, tak vlastně ten druhý pointer funguje jako end, že jo, toho pointeru, to znamená, vy zadarmo vlastně dostanete nějaký jako iterátory na begin end těch neighbors. A tohle se dá jakoby využívat. Jinak důležitý, co tady je vlastně, dobře, já to řeknu asi teď, každopádně to, když budete vytvářet teda ty třídy pro vrchol a hrany, tak jak to udělat, je nejspíš to udělat pomocí takzvaného proxy design patternu. Nebo nevím, jestli jste o tom někdy slyšeli. Vlastně, pokud jste o tom neslyšeli, tak buď doporučuji skvělou přednášku od nás z katedry od Filipa Zavorala, který jsme design patterns, což je něco, co jako jeden z málo praktických předmětů, který využijete i v praxi. No, jsou to nějaké jakoby návrhové vzory, vlastně, které se používají i jako v praxi. Jinak je to vlastně převzatý z knížky Design Patterns a napsal to Gang of Four, si říkali, to jsou nějaké čtyři typcí, strašně chytrý lidi, kteří přišli prostě s nějakýma návrhovými vzorama, pro ty, co nevíte, co jsou návrhové vzory, vlastně dvě, když budete programovat, tak si můžete všimnout, že spoustu věcí, co děláte, tak jsou jako
dost často se budete jako opakovat, nebo budete řešit nějaký problém, který už někdo pravděpodobně vyřešil před váma a dá se na to použít nějaké jako vzorové řešení. Vy jste si, jasně, pokud chodíte na C++, tak jste se měli nejspíš seznámit už jako s iteratorama, tak iterátor je takový jako hezký design pattern, jo? Co vlastně můžete říct o tom iterátoru. Je to nějaká třída, která vlastně vám dovoluje iterovat přes prvky v nějakém kontejneru. Jo? Takže vlastně si uvědomíte, jasně, tak prostě pokud mám problém a chci například iterovat přes prvky kontejneru, tak co na to můžu použít? Aha, tak na to můžu použít iterátor. Jo? A typicky zase jeden z dalších příkladů může být jako zámek, jo? Což možná znáte z paralelního programování. A typicky zase pokud víte, že OK, potřebuji vyřešit nějaký paralelní problém, aha, tak potřebuji vyřešit problém na mutual exclusion, znamená jako vzájemné vyloučení. Aha, tak jaký má možnosti to použít? Dobrý, tak jedna z možností je třeba použít zámek. Jo, a pak jediný, co pak, že o co jde, jako umět ten problém pojmenovat a potom už třeba víte, co jako hodit do toho Google. A potom už jediný, místo toho, abyste do Google dávali, OK, potřebuji něco, co mi pomůže s tím, aby se trady nějak jako neovlivňovaly, tak tohle jako těžko vygooglíte. Na druhou stranu, když víte, že chcete googlit zámek a C++, tak C++, tak vám to vyhodí mraky výsledků. Takže jinak je to i na Wikině. No a k čemu slouží ten proxy pattern? A je to o tom, že vy máte nějaký jako reálný objekt. Jo? V našem případě to může být například ten vrchol nebo hrana. No. A vy ho chcete dát k dispozici. Na druhou stranu chcete nějak jako mít kontrolu nad tím, jak se k němu přistupuje, nebo případně ho nechcete hodněkrát kopírovat, například, což je v případě tady té databáze, nebo můžou tam být jako, chcete přidat jako další funkcionalitu. No. Takže v tomto případě, jak využít asi proxy pattern, je to, že vy budete mít někde nějakou jako vnitřní reprezentaci toho vrcholu, třeba nějakou třídu, která bude mít jako pointery na nějaké jako hrany a tak dále a tak dále a tak dále. Na druhou stranu, vy chcete vracet pravděpodobně jenom nějaký jako proxy, vy chcete vracet jenom jako proxy třídu na tuhle třídu. Jo. Tady vlastně vidíte nějaký jako UML diagram, jak to funguje, ale jak si to můžete představit, je proxy znamená nějaký, nevím, jak to přeložit do češtiny, každopádně je to prostě nějaká jako třída, která se tváří jako ten originální prvek, ale vlastně není ten originální prvek. Jo? Ten originální prvek je někde schovaný za touhle třídou a vy na ten originální prvek vlastně vy jako šahat nemůžete, ale kdykoliv k němu chcete přistupovat, tak musíte přistupovat přes ten proxy objekt. Jo? To znamená, že jak to asi udělat teda v případě těch vrcholů a hran je, že vy vevnitř budete mít nějaký jako třeba řeknu vrch nebo vektor nebo pole nějakých těch vrcholů. Jo, to může být nějak jako interní reprezentaci, to je úplně na vás. Na druhou stranu navenek, to má být prostě, navenek se to má tvářit nějak takhle, že tam má být ID, get properties, blablabla, vaší funkce. Jo? Co ta funkce bude dělat a jak je naimplementovaná, je už na vás. Jo, typicky prostě pokud to bude nějaký, takže jak jsem to dělal já, nebo jaké doporučení bych to dělal, je prostě vytvořit nějaký jako proxy object nebo jako zástupný objekt pro vrchol, který jediný, co bude umět, je, bude obsahovat těchto, kolik je to funkcí, 7, 6 funkcí. A ty funkce jediný, co budou dělat, je, budou si držet třeba nějaký jako IDčko toho správného vrcholu a ten originální vrchol bude uložený někde vevnitř v té databázi. Protože, ještě jako poslední důležitá věc, je, co budete mít napsané i v tom podrobnějším API, a což já jsem ještě nezmínil, je to, že tahle ta funkce addVertex musí přežít vkládání. Jo? To znamená, že pokud já zavolám funkci addVertex, tak tady dostanu nějakou jako třídu. Jo? Teď zavolám druhou funkci addVertex, tady dostanu taky nějakou jako třídu. Tak pokud byste to udělali nějakým, jako, nějakým hloupým přístupem, ne přes ty proxy, tak co se vám může stát, je taky to, že tím, že tady vytvoříte, zavoláte tuhletu funkci znova, tak se může invalidovat tenhle ten prvek. Jo, typicky
jak to vypadá vlastně, když budete mít někde v databázi uložený vrcholy, tak je budete mít asi v nějakým poli. Jo? No, ale teď to pole, že jo, když tam budu přidávat vrcholy, tak ono se musí realokovat, jo? Přealokovávat. To znamená, že tam nemůžete mít jako pointery. Další věc, jako že nemůžete tam mít pointery, že jo, na ty vrcholy v tom poli, protože ty pointery se vám budou měnit. Takže chcete asi použít nějaký jako možná IDčka, který jsou jako pořád stejný. No, každopádně tohle je prostě důležitá poznámka, kterou tam taky jako vidíte, že tyhle ty funkce, prostě pokud zavoláte rvertex, tak vám to nezabije jako tady ten element. A pokud to uděláte jako hezky přes ten proxy objekty, tak vlastně to bude fungovat samo od sebe. Jo. Vlastně iterátory svým způsobem jsou tu teda nějaký, řeknu, dobře, ten design pattern je nějaký iterátor, který umožňuje iterovat přes prvky, ale svým způsobem je to taky nějaký jako proxy objekt, když tak řeknu. A nějaký jako zástupný objekt, kde vlastně on se tváří, řeknu, jako ten objekt, který je pod ním, a vy ho přes ten iterátor můžete k němu přistupovat, že jo? Přes třeba přes hvězdičku nebo něco takového. No. Na druhou stranu prostě třeba, když si vezmete, jasně, to je zase to omezení té vlastnosti, že když si vezmete třeba cons iterátor, tak ten omezuje přístup k tomu prvku uvnitř. Jo? Což vlastně taky jako princip té proxy, že vy můžete omezit vlastně ten přístup k tomu prvku. Když dostanete const iterátor, tak jediné, co můžete zavolat najednou, jsou nějaké jako const funkce. No, tak to je proxy patternu. Pokud vám to úplně není jasný, tak doporučuji si přečíst třeba na té Wikině, nebo i v té knižce, nebo klidně si najít teda slajdy z design pattern z přednášky, pokud si ještě neabsolvovali. A nebo když tak případně si poslechnout to, jak jsem to vysvětloval ještě jednou, nebo třeba třikrát, třeba vám to bude jasnější. A nebo mi klidně napište a to zkusím vysvětlit ještě po čtvrtí. No a tak to je vlastně k tomu API. Dobře, popis, jako jsem říkal, jde teda v tom GraphDB headeru. Tenhle ten header budete mít za úkol nejspíš nebo upravit a nahrát do kodexu, rekodexu společně. Dobře, buď můžete to všechno naházet do tohohle jednoho souboru, a to doporučuji asi jako drobet oddělit. To znamená, že tam klidně nahrajte i jako vaše vlastní soubory. Nezapomeňte na to, že prostě potom jediný, co tam nahráváte, je ten GraphDB, to znamená, že ty inkludy musíte dát do tohohle souboru, jo, aby to správně fungovalo. Jinak jo, uvidíte tam v rekodexu, tam uvidíte i nějaký jako příklad testu. Jinak dokonce to, jak to... Dobře. Příklad testu je jako ten test suite, který se taky doporučuji stáhnout, který vám vlastně spustí tedy ten test, ten ukázkový test. Vlastně tenhle ten test, který je tam, který si můžete stáhnout a který vlastně uvidíte, tak je jeden z testů, který běháme i my na Recodexu, což znamená, že vy prostě, když si stáhnete teda ten GraphDB, pak si stáhnete i ten testovací soubor a jste schopni to skompilovat, jste schopni to spustit, vlastně s nějakým parametrem 0, tak vám to spustí automaticky test. Pokud vám to něco vypíše a to, co vám to vypíše, vlastně bude vypadat stejně jako to, co má to vypisovat, tak byste měli dostat minimálně jeden bod za to, že vám to funguje i v Recodexu. Jo, ten test je tam úplně stejný, používám vlastně na to úplně jako používáme na to úplně stejný vlastně testovací třídu. Jediné, co je jiný, je, že já jsem tam přidal ještě jako pár dalších funkcí navíc, které testují tu funkčnost, který vy nemáte k dispozici a musíte se teda otestovat sami. Jo. Jinak, dobře, body, maximální počet bodů je 10. Jinak to, že dostanete 100% bodů, nebo že vám to bude fungovat v Recodexu, ještě nutně neznamená teda, že dostanete všech 10 bodů. Jo, jasně. Těch 10 bodů je rozdělených na nějaký jako funkcionalitu a to, jak bude vypadat váš kód. Jo. Hlavní část těch bodů bude za tu funkcionalitu. Já jsem ještě jsem se nerozmyslel, kolik jako bude za tu funkcionalitu. Měla by to být teda jako větší část těch bodů z těch 10. Ale je to o tom, aby jste psali nějak jako rozumně, aby ten kód šel číst, což je jako
dobrý pro mě teď momentálně, ale i jako pro vás v budoucnu, abyste se navykli jako číst kód, protože to je vlastně většinu času programátor přece jenom čte kód, než ho píše. Za ní je strašně malá část kódu. Jako většinu času čte a nebo debuguje. No. No a co se tam teda, na co se dá pozor? Například, je, OK, aby to znamená hezky pojmenovat funkce proměný. Nemělo by to mít žádný warnings. No, zkuste to běžet v GCCčku, ve Visual Studio, klidně i v C-Langu nebo něčem takovýho. Prostě minimálně bych zkusil aspoň minimálně jako dva překladače. Myslím, že GCCčko je obecně víc striktní než Visual Studio. Takže minimálně GCCčko bych třeba zkusil. Nezapomeňte si zapnout ty warningy, to znamená nějaké jako flag v-all a tak dále. Může mezi dvěma vrcholy existovat jen jedna hrada nebo i víc. To je vám vlastně jedno. Jako v testech, dobře, v testech se to netestuje. To znamená, že pokud si tam takovýhle chcete omezení, chcete dát, tak asi jako nejsem proti. Každopádně vlastně tato informace by neměla být důležitá, když to tak řeknu. Jo. Protože, no. Dobře, ne, vy nemusíte takhle. Vy nemusíte testovat to, jestli ta hrana už tam je nebo není. To samý nemusíte testovat, jestli ten, jo, co typicky chcete asi testovat v těch databázích, je, aby ten identifikátor byl unikátní, to, co tam zadává ten uživatel. Ale to vy nemusíte testovat. Jo, to znamená, že na jaký jako testování, jestli ten identifikátor je unikátní, případně jestli ta hrana už tam není, nemusíte to dělat. Ani testy to nevyžadují a vlastně ani jako nějaká nejjednodušší implementace tam to tak jako nepotřebujete nějak zohledňovat. Takže je to jenom jako práce navíc, pokud se tam chcete přidat. Takže odpověď, je to jedno. Případně pokud si myslíte, že vám to něco ulehčí, tak zvolte jeden z těch přístupů. Jo. No. Jasně. Jak má fungovat output iterátoru operace? No, tak jasně, tak záleží, jaký ten output iterátor je, že jo. Tak jak si vzpomínáte, tak vlastně já jsem zmiňoval, že tady máme jako tři typy iterátorů. Jo, takže to je vertex iterátor, tak ten vrací hrany. Pokud tady ten druhý iterátor vrací vertex iterátor samozřejmě vrací vrcholy. Edge iterátor vrací hrany. A neighbor iterátor vrací také hrany. To znamená, že záleží, na který iterátor se ptáte. Ale pokud teda vezmu například ten vertex iterátor, tak co dělá hvězdička, je to, že vám zpřístupní ten objekt, na který ten iterátor ukazuje. To znamená, že pokud zavoláte hvězdička, dobře, pokud budete mít vertex iterátor i, a zvoláte hvězdička I, nebo to je v tom příkladu, co ukazujete hvězdička R, tak vám to přístupní, dá vám to nějakou jako referenci na ten vrchol, na který ten iterátor ukazuje. No a teď vy do něj můžete přiřadit třeba například. Dobře, pokud do něj takhle přiřadíte O, tak to znamená, že do něj, jo, možná takhle jako měla směřovat ta otázka. Jasně. Dobrý. Jestli ta otázka měla být na to, jestli můžu přepisovat. Dobře, jedna z věcí, co má jako vracet teda hvězdička, je nějaká jako reference. Jo, a teď je otázka, jestli teda to je, pokud by to byla jako klasická reference, tak pokud já bych do toho jako přiřadil, tak to znamená, že bych mohl nějaký ten rekord tam někde v databázi přepsat. A pokud to je... Dobrý, tak já pak odpovím na ten zbytek té otázky a asi dopovím tohle. Takže každopádně, OK, hvězdička by měla prostě vracet teda nějakou jako referenci, buď const nebo nekonst. V tom kódu i v tom apíčku pak uvidíte, že vlastně, že ta funkce je const a že vám to prostě nedovolí. Long story short, prostě hvězdičku, pokud byste tam chtěli asi jako přiřadit, dobře, hvězdička by vám měla vrátit teda ten objekt, který je v tom iterátoru, to znamená v případě vertex iterátoru vám to vrátí vrchol. A pokud do něj budete přiřazovat, tak ta operátor hvězdička by měl být přetížený, to znamená, že vám to asi že vám to nedovolí s největší pravděpodobností. Jo. Na druhou stranu vy klidně můžete k tomu
prvku a jako chcete k tomu přistupovat. Já pak třeba ukážu teda, jak vypadá jako nějaký jako breadth-first search, pokud bude čas, nebo jak vypadá to BFS naimplementovaný, no tím možná, který používá to APIčko. No, dobrý, a teď, dobře, k té otázce. Omlouvám se špatně, jsem to vysvětlil. Jak má fungovat copy assignment, move assignment, tedy přesně to, co teď vysvětlujete. Tak teď nevím, jestli jsem teda jako na to odpověděl, nebo ne. Každopádně, dobře, ten output iterátor, tak co to má umět, jenom jako, že iterátor by měl umět inkrementovat, jakože to musí umět plus plus. A pak to musí umět jenom hvězdičku. A teď myslím, že to je asi všechno, co to má umět. No a teď v případě hvězdičky, tak ta hvězdička, jo, super, díky. Jo. Já to mám i tady vlastně ve slidech. Teď nevím úplně, jestli vidíte. Jo, vy asi stejně nevidíte. Třeba plus sdílet screenu. Jo, tak tohle to je vlastně, co to všechno má umět. No, tak přesně tohle by to mělo umět. Jo, to znamená, dobře, chcete umět jako přičítání z jedné i z druhé strany. Potom chcete umět číst pomocí té hvězdičky. A jasně. Dobře. Asi bych to jako zdrobec zjednodušil, respektive tady ta hvězdička, dobře, není to asi nutně úplně jako output iterátor, myslím, protože já teď nevím, jestli ta, jako ta hvězdička může být i jako, jestli může vracet klasickou referenci. To už tak jako... Což nevím, každopádně, OK, abych odpověděl na otázku, tak v tom případě, jako v tom testu, nebo v tom zadání, i v tom, co se testuje, tak tam se nikdy přes hvězdička, jakože tato přiřazování, tak se tam nikdy netestuje. No. Protože ono, kdybyste to tam chtěli asi jako naimplementovat, tak by, že co je na tom nehezkýho, je to, že vy si můžete prostě, že přes tu hvězdičku začnete hrabat jako do těch vnitřností té databáze a tím, že to je sloupcový, tak to můžete jako strašně rozhasit. Na druhou stranu, jasně, ono by vám to mělo vracet, že typicky by vám to mělo vracet ten vertex. Ta hvězdička má vracet vertex nebo edge, což je jasný. Okay, abych odpověděl, tak vlastně ty iterátory, tak co vám mají vracet, je ten váš typ samostatný. Což znamená, že vy, když to máte jako proxy, a i byste to měli mít jako proxy, tak by vám to vlastně nemělo dovolit šahat na ty vnitřnosti té databáze. Takže se dokonce dá říct jasně, že to je plno jako output iterátor. Že i když jako byste do toho asignovali něco, tak co se vám může stát je, že přepíšete nějakou jako proxy, což je v pohodě. Takže, okay, takže odpověď na otázku je, jasně, copy assignment má fungovat přesně, jak by člověk očekával, to znamená, že se přiřadí kopie toho človíčka pod tím do toho vertexu. Jo. To znamená, že pokud to budete mít jako, jasně, že se vám prostě přepíše ten objekt, který zastupuje nějaký jako vertex. Nesmí se vám přepsat, nebo ještě jak to řeknu jinak, nesmí se vám přepsat prostě vnitřnosti té databáze na ten vrchol. Jo. Když to uděláte jako přes tu proxy, přes ten proxy objekt, tak jediný, co se vám asi jako tam někde uděláte copy assignment nebo move assignment, tak co se vám stane, je, že se tam přepíše nějaký jako IDčko toho vnitřního vrcholu. No, ale to, že se vám přepíše vnitřní IDčko, vůbec jako jste, se nic nestalo vlastně té vnitřní databázi a vy pořád jako k ní můžete přistupovat, jako by se nic nedělo, jenom budete mít jiný IDčko, to znamená, že ukazujete najednou úplně na jiný vrchol, takže všechno funguje, jak má. To znamená, že copy assignment má fungovat přesně, jak by člověk očekával. Nesmí to prostě takhle, nesmí to zbořit databázi, nesmí to nějak jako zničit ty data, nebo udělat je nekonzistentní. A jak toho docílit je právě použít ten proxy pattern.
No, dobrý, tak to byla super otázka, děkuji moc za ní. Všechny byly dobrý. A já myslím, že jsem to asi skoro všechno komentoval. Jo, jenom jsem říkal, skončil jsem u toho, že si prostě, dobře, nezapomeňte si zapnout nějaký jako správný flagy u těch překladačů. Nechceme vidět žádný memory leaky. To znamená, používejte standardní kontejnery, třeba vektory. Pokud si chcete hrát, OK, pokud si chcete hrát jako s alokováním memory, není problém. Na druhou stranu potom jako hodně koukáme na to, aby to nelíkovalo, nebo prostě neměli jste tam nějaký jako memory leaky, což se může stát. Nezapomeňte na to, že tam jsou nějaké jako exceptiony a takovéhle věci, takže to je úplně jako peklo. Takže používejte standardní kontejnery, pokud je to jenom možný. Nezapomeňte na const correctness. To znamená, že zase nějaké jako funkce by měly být const i nekonst, což tam uvidíte, což vlastně uvidíte v tom případě. Já jsem to tady nevypisoval v tom APIčku. A typicky, pokud máte, že jo, tahle ta funkce getProperty, tak v tom kódu, pokud se nemýlím, je prostě konstantní. Jo, protože není dobře, vlastně jako nevrací nějakou jako referenci. Jo, nemá vracet ani referenci. Jo, to znamená, v tomhle případě může být const. Na druhou stranu setProperty, jelikož mění nějaký typ jako dole, tak by zase const být neměla. Jo. Takže myslím si, že ty testy jsou jako napsané tak, že pokud prostě něco bude const, co nemá být, případně někde bude const scházet, tak to ani neskompilujete. Takže tak, takže na to, ale zase je to jako rozumně. To znamená, že pokud prostě setter bude const, tak jako rozumí, že se to neskompiluje. No, každopádně, jo, poslední věc, jo, na co se taky třeba dá pozor, prostě předávat parametry, pokud jsou to nějaké jako velké třídy, předávat je přes reference, což jasně tady je to ukázané, jako že to, když jsem někde ukazoval, že to není reference, třeba tady, jo, nebo už jsem odpovídal. Dobře, u těch properties, tady je to jenom, abych zkrátil jako text. Jak tady si můžete všimnout, že třeba vertexy jsou samostatný. Proč vlastně? V tomto případě to by to jako vůbec nevadilo. Proč to nevadí? Je, zase se vrátím k tomu, že chcete použít proxy objekt. A jak ten proxy objekt typicky vypadá, je, že to prostě uvnitř toho proxy objektu je buď nějaký jako identifikátor nebo jenom nějaký jako pointer. Což znamená, že vlastně tím, že to je jenom nějaký pointer nebo nějaký jako identifikátor nebo jako IDčko, tak to bude maximálně velký něco jako 8 bytů nebo 4 byty. To znamená něco jako int nebo sizeT maximálně. No a jako není dobrý předávat sizeT pomocí const referencí, protože je to zbytečný víceméně. Takže v tomto případě obě dvě věci jsou OK. Jo. Na druhou stranu prostě pokud ten objekt je velký, tak ho předávejte pomocí const referencí. Typický string lze předávat pomocí const referencí. Jasně. Nezapomeňte na revalue reference taky. No a nějaký teda hinty. Jasně, já jsem tady koukám, že jsem tady udělal jako reklamu na proxy pattern, tak prostě jasně, jak chcete prostě použít proxy pattern. Nejspíš. Tak asi je dobrý zjistit, jak zhruba funguje. Jsou tam i nějaké materiály. Jasně. Chcete pak použít, dobře, ty iterátory, všechny mají být output iterátory, takže se kouknout, co to znamená. Když se přesune objekt GraphDB, je v pořádku, když se znevalidní. Jasně, jo, dobře, můžete předpokládat to, že GraphDB je jenom jedna. Jenom jedna v celém mainu. To znamená, že takhle chci říct, GraphDB, z GraphDB se prostě nepřesouvá nikam, nic se s ní nedělá, vlastně se jenom vytvoří a tak dále. To se jak můžete všimnout, že vlastně GraphDB jsem nezmiňoval, že máte dělat nějaký jako, že byste měli dělat třeba jako konstruktor nebo nějaký takovýhle věci. Jo. Co si říct, že prostě dobře. V případě, že abych byl jako podle standardu C++, tak prostě v případě, že se GraphDB přesune, tak je to undefined. Jestli to chcete takhle. To znamená, je to na vás. Můžete takhle. Testy nepřesouvají GraphDB a můžete předpokládat, že to je prostě jedno. Prostě bych to neřešil. Jestli vám to něco usnadní, tak klidně můžete předpokládat jednu nebo druhou věc. Každopádně z GraphDB se nehejbe. No a jasně, poslední část teda je, abyste si když tak dali pozor na std vektor booleanu. Jo, jedna z možností pořád properties nebo vlastnosti těch hran můžou být booleany. A
vlastně, když se kouknete do standardu, nebo možná snad už vám to taky někdo říkal, pan Bednárek, doufám, že STD bool je prostě specializovaná věc, jo? Že to je speciál, že o to, že to je schválně zkomprimovaný, aby to zabíralo co nejméně místa, to znamená, že ty booleany jsou tam uložený fakt jako byty. Je otázka, jestli to bylo jako chytrá věc to takhle udělat. To se pořád tak jako námět k diskuzi. Každopádně to taky jako znamená pár, jako má to pár implikací. Jedna z nich je, že pokud se třeba, že pokud vrátíte, co chci říct, že prostě iterátory třeba do těch vektorů, nebo musíte si správně ještě jinak to řeknu, a pokud se kouknete na nějaký jako element, IT element toho vektoru, tak vám to nevrací referenci na ten element, ale co vám to vrací, což je takový, koukám, že to je fakt reklama na proxy pattern, tak vám to vrací nějaký proxy objekt právě na ten boolean. Jo. To znamená, že pro všechny typy vektorů, pokud jako zavoláte na nich takový ty hranatý závorky, nebo add, tak vám to vrátí referenci. Jenom v případě booleanu vám to nevrátí referenci. Vám to vrátí nějakou třídu. Tak na to si dát pozor. Musí to tam mít správně udělaný auta. Jo? Jakože auto nebo správně udělané vlastně jako typy o typování. Tak tohle je jedna věc, na co si dá pozor. Jo. Jak tady máte jako hezký příklad, že vlastně můžete si všimnout, že STL C++ je plný proxy patternů. Takže je to takový jako hodně používaný pattern. Tak teď si myslím, že mi tam vyskočila nějaká otázka. Jo. To nemusí tak být, je to implementováno, implementation defined. Jasně, tak dokonce, no. No každopádně, on dokonce myslím si, že jakože STD bool není právě jeden z důvodů, proč to není označovaný jako container. To znamená, že... Nebo něco takovýhleho. Jo, to znamená dát si na ní pozor. To jsem chtěl říct. Jo, a jestli to může být, jestli to může Visual Studio, ne, jinak než v GCCčku. A... Teď nevím. Každopádně si myslím, že prostě pokud tam uděláte správně, že auto, že na co je to jako, na co narážím tady tím hintem, je to, že správně prostě musíte vydedukovat ten typ. Jo. Že nestačí použít auto, ale asi chcete použít nějaký jako decl auto nebo něco takového. Případně takhle, v tom standardu bude nejspíš definovaný, jak se ten proxy, nebo jak se ta proxy, co se vám vrátí, má chovat. Jo, ona se zase jako musí chovat nějak jako rozumně. Jo, takže jenom je to o tom, že prostě můžete narazit na to, že prostě pro bool se to bude chovat nějak jako divně, ten váš, to vaše věc, typicky, že to nepůjde přeložit. Tak jeden z důvodů bude právě to, že nějak jako type deduction nebo něco takového mohla neprojít. Může to být právě kvůli tomu, že ten vektor boolu je specializovaný. Jo, tady je ukázka proxy patternu a tím jsem vlastně vyčerpal všechny svoje slajdy. A vlastně skoro i jako všechen čas, myslím. Takže, já nevím, jestli máte ještě nějaké jako otázky nebo ne. Super. Můžeme použít C++ 20. Jo, použijte C++, aby to šlo zkompilovat. Jo. Použijte C++, aby to šlo zkompilovat rekodexem. Teď já úplně nevím. Tady. Jo. Já teď přesně nevím. Každopádně já nevím, jaký je v rekodexu GCCčko. Možná 9.2. To nevím, to tam někde najdete. Jo, teď já se omlouvám, to nevím. Každopádně myslím, že jako C++ 20 by asi mělo zvládat. Myslím, že tam je nastavený flag jako C++ 20. Takže myslím si, že jo, že to asi můžete použít, ale nedal bych za to, dobře, nejsem si 100% jistý. Asi jako nejlepší je checknout, nebo zkouknout teda v rekodexu, tam to bude někde snad v nějakým jako FAQ, případně já to taky jako zkontroluju a napíšu takhle všechny ty věci, pokud to nezapomenu, co jste se tady ptali, tak já doplním do slajdu, případně do ještě do dokumentace i do toho rekodexu. Jo, takže snad toto, pokud, dobře, třeba na tohle, tak to když tak dohledám a napíšu to do těch slajdů. Takže páně si myslím, že jasně pokud tam je 9 flagem O3.
Jo, super. Jo, a není tam, já si myslím, že tam je, ale jako, že to používá jako STD 20 flag, jakože prostě, nebo vygooglete se, co prostě používá, jestli GCC 9.2 podporuje C++ 20, jako plně, nevím úplně, ale myslím si, že ten flag tam je jako zapnutý. Ale ještě to teda zkontroluji. Pokud by tam, dobře, jako pokud potřebujete, no, myslím si, jako, že pokud nebudete potřebovat něco jako hardcore funkcionalitu C++, tak by to mělo fungovat. Jakože já jsem tam, jo, já osobně jsem tam používal něco, než jsem používal něco z C++ 20, nevím. Nespomínám si. Každopádně zjistím. Jo. OK, tak dobré, to já se to ještě tak napíšu. A zjistím. A dám to vědět, dobře, dám to vědět do Rekodexu, to napíšu jako do toho zadání, případně to napíšu jako do slajdu, který optimalizuju. Takže je to možné. Díky. Díky za otázky všechny. Máte ještě někdo něco? Pokud si na něco vzpomenete, tak klidně mi napište mail. Vlastně nevím, jestli jsem se představil. Tomáš Faltýn. Uvidíte to vlastně ve slajdech, v prvních slajdech na... To je můj mail. Ono to vlastně i najdete. Já jsem vám vlastně všem psal mail už včera, takže pravděpodobně. Takže máte na mě mailovou adresu. Takže pokud by vám nebylo něco jasné, tak mi napište. Případně doufám, že jsem všechno jako okomentoval v to, těch api, ty apíčka v tom headeru. Tak jsem se snažil. Normálně takhle kód nekomentuju, takže je fakt jako hodně dobře okomentovaný z mýho pohledu, podle mě. A ještě do třetice jsem se to snažil vysvětlit znovu v Rekodexu, takže pokud by, ale může se stát, že prostě něco nebude jasný, tak mi když tak napište znovu. A já to rád dovysvětlím. Každopádně deadline je za 14 dní. A vyhodnocení prostě bude potom někdy na konci. Jo, ten harmonogram je vlastně na stránkách, na to když tak mrkněte. Ne, bez hlavy přesně nevím. No a to je všechno za mě. Pokud teda nejsou dotazy, nic tady nepřistálo mezi tím, tak vám děkuju. Přeju hodně štěstí s kompilováním. A uslyšíme se nebo uslyšíte ode mě zprávy. Potom no, uvidíme se vlastně na tom vyhodnocení. Možná už to bude osobně, možná ne. Tak jo, díky moc za pozornost. Tam bude klasicky na YouTube kanálu KSIčka, takže sdílejte, lajkujte a tak dále. Nevím, co říkají YouTubeři. Takže jo, díky moc a zatím naschle.